20 letech luxusních sedanů nudných jako automotorový na ČT1 si dva inženýři z vývojového oddělení značky Lexus řekli dost a postavili tohle. Víte, proč je kapota tak vyboulená? Aby se pod ní vešel ručně skládaný vidlicový osmiválec. Víte, proč jsou za předními koly tyhle produchy? Aby se stíhaly uchladit obří šestipístky Brembo. Víte, proč jsou zadní podběhy tak široké? Aby se do nich vešlo sportovní obutí s profilem 255/35. A víte, proč jsou vzadu ty gigantické rory od kamen? Ne, ani já ne, jsou totiž falešné. Tohle bychom čekali snad na nějakém vesnickém tuningovém srazu, ale u auta, které chce konkurovat M3. Čekali jsme slušný nářez, tak jsme vzali ISF na letiště, abychom se pořádně svezli. Ale upřímně řečeno jsem docela zklamaný. Motor má takový nezáživný zvuk a tupou odezvu na plyn. Převodovka má sice 8 rychlostí a řadící pádla na volantu, ale protože je to normální automat, dělá si co chce. A pořád tady něco pípá. Otevřete dveře. Píp. Pokusíte se zakroutit boky. Píp, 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 píp. Chcete podřadit, když se to převodovce nelíbí. Píp, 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 píp. Přece to musí nějak vypnout! O vypnutí akustické signalizace se v celém manuálu nepíše ani slovo. Ale někde tady schované za volantem by měla být ještě další dvě tlačítka. Ve sportovním režimu je tohle auto jako vyměněné, brutální, ostré, na první rádi ještě hledovat. A převodovka v režimu ručního řazení poslouchá na slovo. Podívejte se, jedu nějakých 90 na osmičku, zašlápnu plyn až na podlahu a nic, prostě nepodřadí. A Lexus tvrdí, že byste museli nechat trápit motor 20 sekund v omezovači, aby převodovka sama odřadila nahoru. Omlouvám se, ale nejsem dost velké prace, abych to zkoušel. Lexus ISF není tak vytříbené auto pro nadšeného řidiče jako BMW. K tomu by potřeboval lépe nakalibrované pružiny a tlumiče, mechanicky svorný diferenciál a volant, který nemá sklon jako v autobusu. O to ale nejde, na silnici se ISF ukazuje jako schopné a zábavné auto. Tak mě napadá, jestli je tohle první pokus značky Lexus o sportovní model, do budoucna se rozhodně máme na co těšit.